whatever you're up to. The food, cheers. The food, cheers. Oh, whatever you're up to. Děkuji, děkuji. Děkuji, Lucie, dobrý večer. Nevím, jestli jste si všimli, v Praze je taková kampaň, která vlastně bojuje proti obtěžování žen v městské hromadné dopravě. Já souhlasím s tím, že je nepřijatelný, aby se někdo lepil na ženu nějak jaksi intimně, aby projevoval jakoukoliv náklonnost k ní, která je nežádoucí, aby ji obtěžoval a tak dále. O tom není vůbec pochyb, ale jedna věc mě velmi zaujala. Tam je řečeno, že i zírání je obtěžování. Zírání je koukání, jako koukat. Pozor, to už je trošku nebezpečný. Protože to obtěžování pohledem, to je subjektivní interpretace té dámy. Teda to chápu, že některý muž je to taky někdy vadnej nebo nekulturní, nebo já nevím, co tak je na něm vidět, že kouká tak divně, ale jinak koukání jako takový, máme svobodu pohledu. A no zatím, no, teď za ní bojuju. A druhá věc je, to nejde. Jestliže vám je ten pocit zkoukání nepříjemný, já to chápu, a to neznamená, že ten člověk na vás kouká s nějakým hnusným úmyslem, to je váš subjektivní pocit. A věřte mi, že já o zírání něco vím.